Fliká to jako prase. Vyšla s Arturem tudy další. Máš telefon na hovno? Operační systém pro chudé. S tekenem. Já jsem si říkal, že když jsem podíval z Lampase, co to tam hraje, když kudu jeho hudbu, ty flaže. Finus. Že asi ještě Soul Calibur 4 or 5 or something. Jo, X-ko. Fú! Kurva. Nice. Píče to zvedá, ten mrtka, skrtka, ty vole. Jsou to podobné charaktery. Nightmare a Siegfried. To bude to stejný. Kurva do píče. OCV, OCV. Kumita, kumita, kumita. Nice. Ne, něco jako ultra, super, bez toho se krom mrtvo. Boskilu. Jsi nahý, to snad ne? Konečně se identita Nightmara odhalila. Bokuno Nightmare. Bokuno Nightmare. To nemůže být Nightmare, to je normální chlap. Asi má noční můry. Infinite, vole. Výborně! Teď si pošel, tyhle. Pěkně. Nice, pěkně Indro, pěkně. Vyří bojuji. Ještě dvakrát. On nějaký hovna, ty vole. Co? Já hovna, nesmí se nechat. Hlavně ty nevíš, jak se proti tomu bráním. Přesně. Když druhý nadává, to znamená, že ten první něco udělal správně. Já si nějak můžu, ale... Je to šmrdý. Pěkně. Come on, to bylo easy. Zůstaň dole!
Nevadí. Us. Jedna, jedna. Kumita. Kumita. Sátní si drží při sobě, co? Kurvy, vás. Oh, yeah.
lidi. Runda finálna. Nějaký low high mix up, přeho a salou útoky. Jo. Á, kurva. Já to sežral zpátky. Ouch. Jo! Dobře. Ano, babina. Já prostě lidám.